odkedy má Gajdos rád sushi. Nejako mi to k nemu nesedí. Co ja viem? Říkal, že to je dobrá restaurace, super jídlo. Prej z neho stojí bradavky. René, o čo ti ide? Stokrát som ti už vysvetlil, že je to v pohode. Erik je gay. Daj mi s tým pokoj. Seš si tím jistý? S čím? S čím, že je to gay. Ako to myslíš? Tak třeba se tak jenom tváří. Jede nikdy neví. Prečo by to robil? To je nejlepší záminka pro to, abys mohl osahávat holky. Myslíš? Jasně. Hrát teplýho kamaráda, to je pro heteráka úplný raj. Já jsem jednou takhle fungoval pod krycím jménem Mario. Drahuško, vypadá to nádherně, otoč se. Ano, tangáče jsou super. Everybody get up.